Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahraju 1v1 se mojí sestrou. Já jsem sestra. A tohle je její profil. Jo, je to Jackie Maince, což je insane. No právě oni dávají F-tier nebo tak. Jo. Což Fakt mi ti přijde dávají docela F-tier. blbý, protože to si podle mě Jackie No to nic, nezá. máš Beu, první kolo jedeme no. Beu, potom, protože já méním Beu, ale Ty potom méníš- jdeme Jackie. Já Jackie. méním to Beu, teďka chvilku, jenom si vezměním gadgety. Já budu mít, můj bratr mi bude to pomáhat na Prestige 3 s Jackie. A to už si vybírá. Jo, můžem. 3, no teď. No, 3 teď. Tak 3 teď, no. No tak nic, no. Hele, ona na ní má hezký skin, já si na ní nedávám skin, protože si říkám, že jsem cheater. Si honím Jako ego. vážně? Si honím ego. Hej, můžu tu Blue Star? Ne. Bylo by to hezký. No tak jí mám stejně. Holy shit. Chill out. Ne, my jsme se zabili navzájem, to není hezký úplně jako. Jsem za chvilku sám u tebe. Hej. Já taky. To frdel. Hej. Tak to byla strašná ultina. Do prkínka. Je tohle je W pro mě. Hej. Yes. Se těším, až si zahraješ za šelinu. Protože já jsem dobrá za šelinou. Tak. Já Kočička jdu s do kouta nudlema. brečet. Já jdu brečet do kouta. Jo. Ne, pojď normální 1v1. Já brečím v koutě. Tata. Do prkínka, Matouši. Můžu říkat vůbec své jména? Nemůžeš! Ty jsi úplně jako, co zkoušíš? Nevím. Neřekni moje jméno, prosím. GG's. Už je W pro mě. Snad. Ne! Ty jsi svině! Ty máš jako celou dobu shield, já na to čekám, až ho nemáš a ty mě prostě odkragluješ. Číča vyhrála. Yes. Číča prohrála. Tak, teďka vezmem tu Jackinu. No, Jackie, no. To je jaká Okay. klas? No, tak já si tam dám lepší skin. Já tam nechci mít, jestli tam dám to lepší skin. Já mám 2 skiny. Já mám ten nejlepší skin na Jackie. I ten gold a i jiný. I ten silver. Tak jo. Tak můžem. Okay. 1v1, 2. Já tě destrojnu. No, uvidíme. Já mám ten nejlepší skin. Ježíš, já mám starou battle kartu. Co jsem dělal? Pomalej. Holy shit. Speed. Oh, Prkínka. shit. I am not gonna do, you are not gonna do that to me. Pomoc. Ne. Já jsem to. Mně nefunguje prstík. Mně nefunguje prstíček. Holy shit. Holy shit. Ne. Počkej, já se musím vyhýlovat. Ne. Já jsem nechtěl dát superku. Holy shit. Pomoc. Že tohle dělá jako sestra, která je mnohem mladší než ty. Co? Že tohle ti dělám jako já, že jsem mnohem mladší než ty
Já jsem o hodně novější k Brawl Stars. Ty ani nehraješ tu Jackie. Aha. Já si pamatuju, když jsem hrála za tebe Jackie. Holy shit. Pomoc! Já vyhraju. No dobrý, na to seru. Vážně? Jo. Ty nic neznamenáš. Já jsem málem vyhrál kvůli tomu. Victory! No way. Takže teďka koho? Šalinu? Na koho jsme se domluvali? Nevím. Tak zkusíme Edgeje. To bude Tak jo. vtipný. Tak jo. Můj bratr má to prestiž na Edgeje, protože musel. Proč mám na něj Vision Gear? Hrabalo mi. Dobrý. Já si myslím, že mám dobrý build. Já jsem ready. Já taky. Jo, star je moje. Proč? Protože můžu. My jsme se Ale stejně jsem vyhrál vlastně. Pojď sem. Já. A já. Tohle je sranda. Můj bratr má prestiž na Edge, tak proto. Edge je vlastně otrapný. Bombo klade. Ne, já jsem myslel gadget. RIP. To mě málem zabilo. Pojď sem. Ty pojď sem. Prkínka. Dobrý. Že jsem ti destroyla v Jackie. No jo. No, to bylo podlý. Počkat, Matouši, teďko No. neatakuj, neatakuj na chvilku. Dobře. Jdeme to kroužit. Mně se líbí, že ty ruce za mnou krouží se mnou. Prkínka. Ale aspoň jednou jsem vyhrála. Jsem dobrý s Edíkem. Edgem? Proč říkáš Edík? Protože to je jeho gejský jméno. Ježiši, teďko jsem si vzpomněla na Fredku. Uj. Ty to Ne, já jdu brečet. No ale tak já to stejně vyhraju, Ne. jako. No nic. Takže teďka Šelinu? Nevím No koho. já bych dala Rosu. Nehraju Rosu 1v1. Vážně. Nebudu. Ok, tak Shelly. Tak jo. Uvědom si, že na ní má prestiž 2. Ty bogo. Ty voko. Ne, já mám blbej gadget, počkat. Haha. Já jsem nedal žádný ready up. Teďka můžem. Máš Shelly? Mám Shelly. Dobrý. Jdem. Tak. Teďka Shelly 1v1. Počkat. Proč máme teď stejný skin? Protože je to nejoblíbenější můj. Aha. Hej, moje starka. Ty máš špatný gadget. Co? Jo. Ty bogo, ale to je nefér. No tak to je tvoje smůla. Ty máš dešující gadget. Matouši. Promiň, já nevím, čekat to jero.
To se vystřihne. To že se jo? vystřihne. No to už je ale... No dobrý, zase, no. Zase. Kamo, ale jako... Já vím, že není jako máš Prestige 2, ale já ani jedničku. Jabati. Ne. Ty jsi dala ultu. Jo. Ty sviňo. Pojď ke mně. Bum! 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 Bum, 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 bum. Hej, ale já se teď spawnla. Já to chci dodžovat. No tak to máš smůlu, jdem je dělat 1v1. Holy shit! No! Jo, já jsem to dal. Pomoc. Pamatuješ si na tu Akinu? Tady dělá blbosti. Uh. Jo. Ty. Hele, Aki tady dělá... ale jako hraje se na killy, jo? Hraje se na killy. killy. Když to teďka prohraju kvůli hvězdičkám, tak to nic neznamená. No, Že ty hvězdičky jsou ty postižený. Ty asi vyhraješ, protože... Vyhraju, no. Mně přišlo, že jsem dobrá. W. Chceš dát nějakého snipera? Bell? Bell? Mhm. Počkej, já se podívám. Nedomluvali jsme si Bibi. Mhm. Oh. Nebo víš co, tak můžem Bibi. No. Tak já si tam nastavím lepší gadget. Jestli nějaký vůbec... Já nemám gadget. Hoří si to můžeš nastavit potom. Jak jako potom? Matouši, ty víš, že jsem Ty víš, že jsem nová v Brawl Stars. Jaký Máš tam dobrý gadgety. Díky. A všechno. Ready. 3, 2, 1, go! Možná máš trošku lepší skin. Aha. Ne, nemáš. Jak se líbí tenhle, kromě těch vlasů. Moje. Ty sviňu! Moje. Nech mě. Nech mě. Ty vogo. Takhle se hraje Bibina. A jo. Víš co? A jo. Mato... No. Ty jsi prostý youtuber. Já jsem řekl Bibina. Seš to? Ty říkáš něco jako ty... Není to jedno, já to vystřihnu. Aha. A vystřihneš, jak říkám dokola tvoje jméno. Jo. Tak o tom sakra nemluv. Okay. My se nerýčnem. Hajja. Bum. Gadgeta. Bum. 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 Yes. Já bych byl mrtvej tvojí bublinou. Jenom já jsem to dodžnul. Ha! A díky. Co? Ne díky? Já jsem tvoje sestra. A čo říkáš jako ne díky? Ne díky. Bum. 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 Děláš? Já tě odpinkávám. Ale já ti ani nedávám damage. Bum. Já vím, já tě dodžuju a odpinkávám, víš? Oh. Pojď sem. Pink. Já teďka možná chcípnu. Ují, možná. Je dobré. Ne, ty jsi dostala zase ty. Ne. Starý. GG. Já brečela v rohu. Mhm. Což jsem udělala za 3 brawlerama. Tak. A teďka poslední brawler.
To jsme si jako domalovali na koho? Ukaž, jaký máš. Hovno. Chceš Bell nebo Piper? Co? Bell nebo Piper? No tak Bell, protože ty jsi dobrý to. Nejsem, absolutně ne. No tak Piper. Já si pamatuju, když jsme jednou měli spolu to 1v1. Ne, tak jdem Bell, říkala jsi to první. Ne, chci Piper. Jo, ten Bell. To je tvoje smůla. Já jdu hrát za Piper. Nejdeš! Nekomplikuj video, bro. Ach jo. Pojď, Bell. Máš Bell? Bell, dobrý. Já v životě nehrála Bell. Já chci! Jaký jako můžeš dostat první a ještě mě zabít? To není fér prostě. Mě to nadržuje ta hra. Bumbak. Bumbak. Kunžak. Šunžak. Ty auto-aimíš. Tak si nikam nedopracuješ s auto-aimem. Okay. Já neumím aimit tak rychle. Já neumím aimit rychle, tak přestaň. Já jsem to viděl. Ne, ty máš shieldu. Sviňo. Tak já dělám trickshota. Ne. Bum. Na nic. Bum. Čaues. Dobrou noc. Dobrou noc. Ují. Bum. Ty vogo. To byla hodně zbytečná hyper, jakože. Pojď sem ke mně. Ne. Já vím, že tam máš ty miny. To jsou miny. Tak ty pasti. Holy dodge. Jeden. Já jsem ti dal totiž to. Já jsem ti dal šanci, říkáš, že nejseš dobrý z Bell, ježiši. Ale tak já nevím, jestli jsem dobrý z Belly. Já jsem jí nehrál třeba 2 roky. Já ji nehrála nikdy. A jo. Já ani skoro nemám účet 2 roky. No dobrý, to je finální 1v1, takže... A můžeme jako bonus Piper? Tak jo, dáme bonus Piper. Bonus. Swapnem se. Že ty máš nějaký nefair spoty. Tak, já si vezmu nějaký gadgety. Tak. To mám granátek. Tak. Tady není asi... Nemůžu mít... No to už mám dobrý gadgety. Asi jo. Jo, asi jo. Tak, ale já budu mít hvězdičku, protože ty mi ji furt kradeš. Nic ti neslibuju. No, slibuješ. Ale neslibuju. Jo, slibuješ. Já jsem ráda za ten bonus, protože... Hej, co to mám za petlu kartu? To je strašný úplně. Mně přijde, že máš jeden z těch nejhorších skinů. To by přijde. Moje to je! Ty mi ještě zabiješ, ty jsi taková srajda. Hej. No říkám pravdu, no. Ona seš lepší ve spamování ataků. Protože já aimem pravě. No to je těžký. Ují. Ty voga. Ha! No to jako co? Co? Hehe. Já jsem říkal, že hackuju, jenom ty jsi mi nevěřila. No na tvém main accountu. Určitě hackuješ. No na mým jiným, ale teďka hackuju.
Já znám tvůj main account. Ty svině. Jak můžeš mít prostě o jednu? Hele, hrajem na killy, jo? Na killy? Na killy. No, na killy. Takže když to prohraju s hvězdičkama, tak jsem vyhrál, kdybych měl víc killů než ty. Chápeš? Jo. Ok. Pojď sem. Pojď blíž. Pojď blíž. Ty pojď blíž. Tak to bude... To bude nějaký highlight ve videu. Mhm. Můj bratr. Potáto! Můj bratr Bumboklada! není dobrý s dětí. GG's. Dobrá hra. Takže... Končí se video. čau lidi. Tohle je konec mýho videa. A loučím se s váma Počkat. s divným koltem, který má oholenou prdel. Tak čau. Hej!